plný 12 fantastických metrů. Nejsou tak staří ti ještěři, ale ti to jsou o něco mladší. Jejich tým se jmenuje Planet Express a název letounu zní Planet Express, což je úplně to samé. Mají číslo 15 a doufejme, že ta bájná 15 jim donese štěstí a zdraví tam, kam ho sami potřebují. To znamená sobě, do svých domovů, do svých příbytků, tam, kde žijí a pracují. Kde žijí a pracují? Žijí v Praze. Ano, takže nedaleko. Stroj je opět, jak už jsme tady viděli, nejednou dvousložkový a myslím, že když hodnotila porota kreativitu, že zde skutečně musela přihlédnout k pečlivosti, pregnantnosti, preciznosti zpracování, protože toto je skutečně jedinečná ukázka dokonalého zpracování letounu. Já vidím 4 vrtule, to dá se hovořit o 4-vrtulovém stroji. 4-vrtulový, který je zde opatřen jakýmsi odkladiště věcí, které už nejsou třeba. To je odkládátko na pití a na džusíky. Ano, ale ty vrtule ty budou důležité. Uvidíme.